LINX je diagnostický test, který slouží pro vyšetření u pacientů s lymfoidními malignitami. Lymfoidní malignity jsou onemocnění, mezi která patří zejména leukémie a lymfomy. Tato onemocnění postihují zhruba desítky jedinců ze 100 tisíc, což v České republice ročně činí 2 až 3 tisíce nových případů. LINX je akronym z anglického Lymphoid Next Generation Sequencing. Ten test slouží pro vyšetření molekulárních markerů. Tyto markery pomáhají zpřesnit diagnózu pacientů, pomáhají při stanovení prognózy a také pomáhají při odhadu odpovědi na podávanou léčbu. Test je založen na sekvenování nové generace, což je metoda, díky které získáme velký objem dat, která pak potřebujeme následně zpracovat, a díky tomu vznikl ten analytický software, který analýzu získaných dat výrazně usnadňuje a napomáhá také jejich interpretaci. Ta jedinečnost je určitě ta univerzálnost, protože vlastně takovýto test minimálně v České republice neexistuje. Ve světě se taková řešení už začínají vyskytovat, ale určitě ten přínos je v té univerzálnosti. Tím pádem nám stačí v laboratoři připravit jeden test a získat ucelené informace o tom genetickém pozadí toho nádoru daného pacienta a nemusíme používat mnoho metod, které se vlastně dneska standardně používají, takže nám nahrazuje, dejme tomu, 3 až 4 metody a celý proces té diagnostiky tak zrychluje a vlastně i zlevňuje. Další výhodu bych viděla v tom softwarovém řešení, kteří naši bioinformatici vyvinuli, a je to vlastně výhoda pro nás molekulární biologii nebo genetiky, že jsme schopni si vlastně data, která získáme sekvenováním nové generace, vyhodnotit a interpretovat bez nutnosti znát nějaké bioinformatické postupy. Naše řešení je jedinečné tím, že je navržené přímo pro náš genetický panel, takže jsme všechny parametry nastavili tak, abychom měli co největší přesnost a citlivost při detekci molekulárních markerů. Celé řešení funguje tak, že se odebere vzorek od pacienta, vzorek se zpracuje v laboratoři, tento vzorek dál se zanalyzuje na sekvenátoru a data ze sekvenátoru se odešlou do počítače. Analýzu v počítači už zvládne spustit samotný molekulární biolog bez potřebného bioinformatického vzdělání. Rozhraní jsme navrhli ve spolupráci s Fakultní nemocnicí Brno, takže veškeré grafy a tabulky jsou navrženy přesně podle potřeb molekulárních biologů a genetiků. Mohou aplikovat různé filtry pro filtrování výsledků, aby mohli získat výsledky přesně pro danou diagnózu, což značně urychluje a zjednodušuje celý proces diagnostiky. Toto řešení využívají klinici na hematoonkologické klinice ve Fakultní nemocnici Brno, ale vlastně zaznamenali jsme zájem i z jiných pracovišť v České republice a po výzkumné stránce i z jiných pracovišť po světě. Naše největší plány s LINXem jsou samozřejmě rozšířit ho mezi co největší počet nemocnic, po České republice, tak i po Evropě nebo po světě. Dále má LINX velký potenciál ve využití pro jiné genové panely, což by umožnilo diagnostiku i jiných hematoonkologických onemocnění anebo i solidních nádorů. Největší radost mi udělalo to, že to vlastně k něčemu bylo a že se to používá i v praxi, protože ten panel, to diagnostické řešení bylo vyvinuto i pro výzkumné účely, i pro ty klinické účely, a určitě mám radost z toho, že klinici o naše řešení mají zájem a využívají ho vlastně v praxi, takže to vlastně opravdu v praxi pomáhají těm pacientům.